Hezký den. Vítejte u pátečních zpráv na televizi Plzeň TV. U nich vás vítá Markéta Lukasová. Kotlíkové dotace budou přijímány do konce ledna 2018. Plzeňské sportovní gymnázium zná své nejlepší sportovce. Západočeská galerie v Plzni představí, jak se malovalo za totality. Bárova ulice v Plzni na Borech zůstane přes zimu v provizorním stavu. Ten tady vládne po letošní opravě inženýrských sítí, tedy rozvodu elektřiny, vody a plynu. Dodavatel těchto prací měl na podzim ulici uvést do konečného stavu. To se ale nelíbilo městskému obvodu 3. Trojka totiž delší dobu plánuje, že v Bárově ulici vybuduje nové chodníky a parkovací místa. Další firma by tedy na jaře hotovou ulici zase rozkopala a podle úřadu by se jednalo o zbytečné vyhazování peněz. Nakonec se s investorem předchozí akce radnice dohodla a oprava Bárovy ulice bude na jaře pokračovat. Úřad tímto děkuje obyvatelům za jejich trpělivost s provizorním stavem. Schválili jsme zadávací dokumentaci pro výběr dodavatele akce Bárova, kdy vlastně od března by měla, pokud se vše povede, probíhat její oprava s navýšením parkovacích míst. Vzniknout by mělo navíc 32 parkovacích míst, což je v dané lokalitě poměrně hodně a myslím si, že to občanům hodně pomůže. Akce by měla trvat cca 4 měsíce, sice jsme se snažili, aby to bylo o prázdninách, kdy ta situace je tam lepší díky tomu, že tam nejsou studenti z kolejí a bohužel díky té 4 měsícům se prostě nepodaří tu akci realizovat přes prázdniny. A pokračujeme důležitou zprávou pro majitele kotlů na tuhá paliva. Plzeňský kraj totiž až do konce ledna roku 2018 přijímá žádosti o takzvané kotlíkové dotace. V současné době zbývá dočerpat ještě 60 milionů korun. Hlásit se proto stále mohou ti, kteří mají v plánu pořídit si nové ekologické vytápění. Cílem kotlíkových dotací je snížit emise z vytápění domácností, které znečišťují ovzduší. Nejčastějšími původci jsou kotle na tuhá paliva. Žádat může jakákoliv fyzická osoba na výměnu kotle ve svém rodinném domě, takže pokud je to na zlepšení životního prostředí, tak aby jsme neměli kotle na uhlí, ale na biomasu nebo kombinovaný zdroj tepla. V programu kotlíkových dotací bylo zatím vyčerpáno přes 160 milionů korun. Rozdělilo si je více než 1500 žadatelů. 60 milionů ale stále ještě zbývá. Takže žadatelé mohou přes naše webové rozhraní stále posílat své žádosti. Veškeré informace o podmínkách, včetně formuláře žádosti, najdete na webových stránkách Plzeňského kraje. Čas na podání máte do konce ledna 2018. Pro Plzeň TV Martina Němcová a Iva Brožová. Na produktivitě zaměstnanců firmy nejvíce tratí v prosinci. Je to tradičně období, kdy dochází k největšímu zneužívání pracovního času a poklesu pracovního výkonu ve všech kancelářských profesích, tedy tam, kde mají zaměstnanci přístup k počítači a internetu. Od začátku prosince zaměstnanci na pracovišti tráví denně skoro hodinu a tři čtvrtě soukromými aktivitami, zejména nákupem vánočních dárků, výběrem a plánováním zimní dovolené či na sociálních sítích. Trend okrajování pracovní doby ve prospěch soukromých aktivit zaměstnanců se prohlubuje. Za poslední 4 roky se promrhaný čas prodloužil o 15 minut. Zaměstnavatelům tak vzniká škoda způsobená jedním zaměstnancem v řádu tisíců. Období vánočních svátků bude větrné a teplé. Ojediněle může mrholit, sněžit nebude ani na horách. Na Štědrý den se budou nejvyšší teploty pohybovat nejčastěji mezi 6 až 10 stupni Celsia a mrznout nebude ani v noci. V tento rušný předvánoční čas a schon si našlo vedení plzeňské vodárny volnou chvilku a sešlo se s novináři. Generální ředitel Ludvík Nesmídal při té příležitosti poděkoval kolegům a podporovatelům za spolupráci a popřál i vám, našim televizním divákům, krásné Vánoce. Vážení diváci, chtěl bych vám popřát touto cestou krásné a klidné prožití vánočních svátků s vašimi nejbližšími, hodně pohody a do nového roku všechno nejlepší a především pevné zdraví. Výsledky vědy a výzkumu výrazně ovlivňují ekonomický i sociální rozvoj regionu České republiky. V Plzeňském kraji se v tomto směru v uplynulém roce příliš nedařilo. Jak vypadají konkrétní čísla, to se podívejte na plzeň.cz.
Sportovní gymnázium v Plzni už zná své nejlepší sportovce roku 2017. Na příčku nejvyšší dosáhla atletka Kateřina Skypalová, která se již několik let vytrvale věnuje hodu kladivem. Nová scéna divadla Josefa Kajetána Tyla se v úterý stala dějištěm vyhlášení nejlepších sportovců roku 2017. Všech 25 oceněných studentů je ze sportovního gymnázia v Plzni. Vybrat je ale prý rozhodně nebylo jednoduché. 25 sportovců bylo málo, samozřejmě všichni by chtěli být oceněni, máme cca 500 žáků a vybrat z toho 25 je velmi složité. Rok 2017 byl pro studenty sportovního gymnázia velice úspěšný. 60 reprezentantů v 18 sportech přivezlo celkem 169 medailí. Z toho 22 žáků si odneslo medaile z letních olympijských her dětí a mládeže. A hokejisté hokejového klubu Škoda Plzeň přivezli tituly snad ze všech mládežnických kategorií. Dneska jsme si to velmi užili, protože jsme viděli řadu velmi úspěšných sportovců ve všech možných sportech. To znamená, že sportovní gymnázium připravuje opravdu velmi kvalitně studenty nejenom po té stránce vzdělávací, ale také po té stránce sportovní. Hlavní hvězdou předávání byla atletka Katka Skypalová, která se v červenci v italském Grossetu stala mistryní Evropy v hodu kladivem. Z Plzně Martina Němcová a Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Jak vypadala umělecká tvorba a život během totalitních režimů, na to se můžete podívat ve výstavní síni Západočeské galerie v Plzni. Najdete tady 60 obrazů a fotografií, které sugestivně vypovídají o životě lidí za nacistické okupace a v době po komunistickém převratu. Výstava nese příznačný název Tenkrát v Evropě a v masných krámech je až do 21. ledna. Tenkrát to vypadalo v Evropě podobně jako dnes. Statisíce lidí utíkali před hrozbou smrti. Evropa tenkrát prožívala migrační vlny, podobně jako dnes. Sugestivně o tom vypovídají fotografie z té doby. Všichni táhnou nějaké rance toho zbytku, co jim zbylo. Malé děti jdou, čekají na nádražích na nějaké vlaky. Impulzem pro ten projekt byly aktuální události, které zažívá Evropa poslední 3 roky, kdy do Evropy začaly proudit statisíce, miliony migrantů ze zemí Afriky a Blízkého východu. Jsou to všechno amatérské fotografie a to zcela záměrně, protože jsme chtěli připomenout něco, na co se tady stále zapomíná, že migrační vlny o milionech lidí, které sledujeme dnes, seděli už před těmi lety u nás tady v Evropě. Vedle fotografií jsou v galerii obrazy autorů, kteří válečnou a poválečnou dobu osobně prožívali. To jsou ti, kteří vlastně přežili válku, jak si ve svých domovech a tu válku nebo ty události mohli reflektovat, jak si ve svých ateliérech a zcela neoficiálně tedy mohli tvořit. Ale jsou zde mezi nimi i autoři, kteří potom na začátku 40. let sami skončili v koncentračních táborech, to je třeba osud Josefa Čapka nebo Emila Fily. Výstava Tenkrát v Evropě, která bude v Západočeské galerii do ledna příštího roku, je vzkaz současné generaci. Toto se neustále ve světě děje, že neustále lidé utíkají, neustále jsou umělci, kteří jsou zvlášť angažovaní a potřebují se k době, kterou prožívají, vyjádřit. A že se to týká nás všech, že to není jenom, že to je historie, ale že ta historie se nás týká a že se opakuje. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Páteční zprávy jsou za námi a vás už za chvíli čeká pořad Kulturní týdeník, tak si ho nenechte ujít. Já vám přeji krásný víkend, děkujeme, že nás sledujete a zase brzy na viděnou.